Sportovec nemůže utíkat s penězi v kapsách. Musí běžet s nadějí v srdci a se sny v hlavě. Slova čtyřnásobného olympijského vítěze ve vytrvalostním běhu Emila Zátopka, který u nás i v zahraničí bude navždy patřit mezi sportovní legendy. A právě jeho výrokem vás vítám u dalšího dílu pořadu Praha v pohybu. Dobrý den. V naší první reportáži vás vezmeme do Letňan. Právě tam se totiž otevřel první cyklistický single trailový areál v Praze. V severní části lesoparku jsou připraveny 4 trasy, které jsou určeny jak dětem, tak i náročným jezdcům. V severní části lesoparku Letňany byly nově otevřeny první single traily na území hlavního města. Jedná se o jednosměrné trasy široké jen pro jedno kolo. Vybudování areálu však nebylo jednoduché. Místní se nejvíce obávali, že se budou srážet s cyklisty. Protože tady chodí spousta lidí na procházky, rekreují se tu a my jsme se snažili ten projekt upravit tak, aby se tu dali obě ty aktivity skloubit a myslím, že se to podařilo. Tato lokalita nebyla pro vybudování single trailových tras vybrána náhodně. Paradoxně k tomu přispěl i fakt, že se zde nacházela skládka. Je to kopec, který vznikl výrubem z tunelů metra, když se tady to metro budovalo před lety a není zde nic tak extra chráněného, takže tady se to dalo udělat celkem bez škod, bez kácení nějakých hodnotných starých stromů. Tento single trailový cyklistický areál nabízí 4 trasy. Na své si přijdou nejen děti, ale i nároční jezdci. Jsou tam jak prudký zatáčky, prudký výjezdy, rychlý sjezdíky do zatáček, nějaké skokánky, nějaké překážky, takže trasa je vhodná v podstatě pro všechny. Té nejdelší se jezdí, řekněme, kolem 11,5-12 minut. Tratě si na vlastní kůži vyzkoušel i starosta Prahy 18 Ivan Kabický. Podle něj se mohou Pražané těšit ještě na další inovace, které uvidí během příštího roku. Plánuje se zejména teda vytvoření takové menší trialové dráhy pro právě malé děti, to znamená od zhruba 6 do 12 let. Vzhledem k tomu, že v Praze není moc vhodných míst pro single trailové trasy, vedení magistrátu neplánuje výstavbu dalšího areálu. Bývalý hráč Atletika Madrid a kapitán české fotbalové reprezentace Tomáš Ujfaluši se stal sportovním garantem projektu, který je zaměřený na hodnocení fyzické kondice hráčů ve věku od 6 do 16 let. My jsme se s naší kamerou byli podívat, jak takové testování v praxi vypadá. Pro Football Analytics je mezinárodní program, který je zaměřen na testování fyzické a technické kondice mladých fotbalistů. Program je kombinací 6 testů prověřujících fyzickou kondici a 4 testů zaměřených na nejdůležitější fotbalové dovednosti. Je to 10 disciplín, které se provádějí jednak po fyzické stránce obratnostní, silové a samozřejmě jsou v tom disciplíny i s míčem, takže mým po skončení tohoto testu v podstatě dáme report, kde jim řekneme, jak na tom opravdu jsou. Ve srovnání třeba s jinýma dětma tady z České republiky, ale testujeme to i v Evropě, to znamená třeba se Španělskem a tak dále. Testování je primárně určeno pro fotbalové kluby, ale na testy se může přihlásit i jednotlivec. Klíčovou výhodou tohoto programu je, že pracuje s mezinárodní databází shodných dat, stále se rozšiřujícího vzorku mladé populace hráčů. A snažíme se to dělat hlavně kvůli tomu, abychom jednak dali šanci trenérům vidět aktuální stav jednotlivých hráčů a popřípadě se trenéři zaměřit třeba v trénincích na to, kde mají deficity. Já myslím, že je dobrý, když budeme vědět, jak na tom ve srovnání s ostatníma klukama je. No tady dokonce mám 2 syny, jednomu je 11, druhému je 9. Prostě mají rady fotbal, tak jsou zvědaví. A já jsem taky zvědavý, jak jsou na tom podstatě reálně, že jo, protože je to dost reálný test podle toho, co nám říkali tady trenéři. Tak uvidíme. Vojta přišel z tréninku nadšený, že bude nějaké testování, že tam bude Tomáš Ujfaluši, tak se řekl, zkusíme to, zjistíme, jak na tom kluk je v porovnání s ostatníma, hlavně, že ho to baví. No. Baví a chci vidět, jak jako na tom jsem a co můžu zlepšit. A zatím se cítíš jak, že na to máš nebo ne? Zatím dobrý. Metoda Pro Football Analytics obsahuje speciálně sestavenou strukturu jednotlivých testů. Jejichž výstupem jsou detailní hodnocení klíčových dovedností a schopností každého fotbalového hráče. Sportovních událostí se bude v následujících týdnech konat v Praze celá řada. Vy se teď můžete podívat na některé naše tipy, kam stojí za to vyrazit.
Volkswagen Marathon Praha se i přes svou krátkou historii zařadil mezi nejprestižnější závody svého druhu na světě. Mimořádně krásnou trať v srdci Prahy budou zdolávat tisíce běžců i letos, a to 6. května. Startovat se bude za doprovodu Smetanovy Vltavy v 9 hodin dopoledne ze Staroměstského náměstí. V sobotu 19. května se koná 7. ročník závodu Bike Prague. Pro závodníky budou připraveny dvě trasy. Jedna dlouhá 35 km, druhá ta náročnější v délce 65 km. Start a cíl závodu bude u pražské galerie Butovice, kde se bude konat také celodenní doprovodný program. Stane se číslo 39 pro posádku pražské Dukly nedosažitelným cílem, nebo se opět její osmi veslice mužů dostane do cíle pražských primátorek jako první? Odpověď se dozvíte o víkendu 8. až 10. června, kdy v Metropoli proběhne už 105. ročník tradičních veslařských závodů zaštítěných primátorem hlavního města. Startovat se bude tradičně u Veslařského ostrova. Největší mládežnický softballovo-baseballový turnaj ve střední Evropě. Tak to je Summa Pony League. Toto klání pořádá tradičně pražský klub Eagles a letos se ho ve všech kategoriích zúčastnilo skoro 60 týmů. Eagles Praha, který je v současnosti největším softballovým a baseballovým týmem v České republice, zorganizoval evropský mládežnický turnaj. Tento turnaj Summa Pony League má 56 týmů, což je v letošním roce nejvíc z celé historie pořádání tohoto turnaje. Už je to 14. ročník, takže ta kvalita, vůbec ta prestiž toho turnaje je opravdu jako velká. No, já už jsem tady byla dvakrát minulý a předminulý rok, takže to vlastně není poprvé. No, já hraju už 7 let. Tak vyhráli jsme semifinále proti týmu Holanďanů a já jsem nadhazoval. Byl to těsný zápas, ale nakonec jsme je pálkařsky porazili. Můj výkon taky hrál roli, ale nebyl tak výjimečný. Jeden zápas trvá přibližně 2 až 3 hodiny. Záleží, zda je to baseball nebo softball. Letošní akce má 172 zápasů. Probíhá to ve 3 areálech, u nás na Eagles, na Tempu a na Sabatu, takže je to opravdu velký. Tento turnaj je kvalifikační a vítězové všech 3 kategorií, 2 baseballových a 1 softballové, odcestují do Ameriky na světovou sérii, kde se utkají se světovou špičkou. Je to hodně podobný, akorát že ta úroveň je ještě lepší a přeci jenom ta Amerika je špička toho baseballu a každý, který se účastní tohle turnaje, se tam chce dostat, protože je to jakýsi sen každého baseballisty a softballistky. V krčském areálu Eagles, největší mládežnický turnaj, vystřídá v květnu Ladies Day, tedy charitativní a sportovní akce na podporu v boji s onkologickým onemocněním. V Praze 11 se konal další ročník akvatlonu. Ten se těší stále větší oblibě ze strany závodníků. Na letošní ročník jich spousta dorazila úplně poprvé, a to z celé České republiky. Už se stává tradicí, že se v 11. pražské městské části kolem 20. dubna koná akvatlon. Letos se tu konal 4. ročník tohoto kombinovaného závodu. Akvatlon je plavecko-běžecký sport. Skládá se z plavání, který je v bazénu, a pak se přechází sem do parku a běhá se Gundestranovou metodou. Akvatlon je závod pro každého, kdo si chce ověřit své sportovní schopnosti. Vyhlašuje se 11 věkových kategorií, a to od 8 let do 60+. No, musím říct, že každý rok se to zvyšuje. Dokonce v loni, což tady bylo mistrovství republiky, tak se nám podařilo udělat český rekord. Od té doby, co vůbec akvatlon v Čechách je. To se nám podařilo nějakých necelých 300 závodníků, ale to jsme měli taky přihlášeno 300, aniž by to bylo mistrovství republiky, ale to v ozovkách pouze český pohár. Já trénuju normálně na závody jako plavání a běh a jsem na sportovní škole a tohle je můj 3. ročník. Tohle je můj 1. ročník a 1. akvatlon v životě. Tohle to jdu zkusit, jenom rychlost a předstartovní nervozitu odbourat, vyzkoušet si to, nástupy do závodu a tak. Já jsem na 3. akvatlonu v životě, takže 1. ročník. To je můj 1. ročník a připravuju se spíš plavecky jenom. Takže tohle jsem přišel jenom vyzkoušet. Ještě jsem to akvatlon ještě nedělal, tak uvidíme. Vůbec jsem třinička. Díky vlastně Praze 11 a hlavnímu městu Prahy, tak se nám to vždycky podaří na to sehnat ty peníze a můžeme vlastně to uspořádat a vlastně se sem sjede celá ta Česká republika a chtěli bychom prostě, aby to bylo i příští rok určitě. Do parku u Chodovské tvrze a plaveckého bazénu 11 na letošní ročník akvatlonu dorazilo 276 závodníků. Ode mě je to pro tuto chvíli vše. Loučím se s vámi a doufám, že se setkáme u příštího dílu. Naschledanou a sportu zdar.